od 5. června 2019 do 28. června probíhá výstava v galerii u Zlatého kohouta v Michalské ulici v Praze 1. Výstava, která obsahuje obrazy na ženské téma, totiž 5 žen maluje ženy. A jmenuje se to Když ženy malují ženy. A ty umělkyně jsou Lucie Kybalová, Dana Maha, Hana Faberová, Veronika Pilařová a já, Františka Janečková. A já jsem dala dohromady všechny tyhle fotografie z té výstavy a řeknu k tomu pár slov ve smyslu, jak já to vidím. Každá jsme tam dali 6 obrazů, asi tak přibližně. A můžu říct, že ta výstava má úžasný šmrnc, protože je tam opravdu to ženství, ta ženská energie. A tím je ta výstava pozoruhodná, protože každá z nás vyjadřuje to ženství úplně jinak. A proto vás tam moc zvu, protože je to až obdivuhodné, až překvapivé, jak ty ženy vidí ty ženy, nebo jak ty ženy cítí ty ženy. A já bych to asi vyprávěla spíš jenom na mém příkladě, protože ty ostatní to si prohlédnete sami. A dívám se na sebe, protože já jsem z těch žen nejstarší. Oni jsou opravdu mladý holky a mě už je přes 60, takže já jsem si to ženství už prožila v různých formách a dnes jsem už žena, že jo, menopauzovaná, takže mám úplně jiný postoj k tomu ženství. Ale když jsem byla mladá jako oni, to znamená nějak, když mi bylo 35, 38, tak jsem taky měla takové období, kdy jsem malovala krásné akty a to, vlastně to byly takový krásný těla, malovala jsem to i takovou jakoby složitou olejovou technikou, kdy jsem chtěla, aby ta kůže těch žen opravdu dýchala životem, takže tam mám spoustu podmaleb pod tou finální tělovou barvou a ty ženy prostě jsem je chtěla mít takový, aby byly důstojný, aby byly jakoby, aby vypadaly, že jsou úplně psychicky autonomní, že jsou svobodný, že jsou to ženy, které si tvoří svůj vlastní život, že už nejsou závislí a že se umějí postavit k životu tak, že jsou za něj zodpovědný. Také jsem chtěla, aby ty ženy, z nich zářilo to, že znají svoji hodnotu, že ví, kdo jsou, že už se trochu znají, že vlastně poznali hlavně to svoje vnitřní dítě, jeho radosti i ty strachy, že ví, čeho se bojí a že už se nebojí. A že umí naplnit všechny svoje potřeby, protože žena, která umí naplnit své potřeby, už nemusí být nikdy závislá. A já jsem to malovala, protože já jsem se tou ženou stávala. Bylo to po rozvodu a tam opravdu se musíme osamostatnit, protože když jsme to nezvládli, ten vztah s tím manželem a osvobodili jsme se z něčeho, co stejně byl jenom náš problém, že jo? I když jsme to ze začátku házeli na toho manžela, ale každý je zodpovědný za tu svoji část. Takže jsem se opravdu učila být nezávislá, samostatná. Žila jsem tenkrát ve Francii, měla jsem 2 malé děti a nějak jsem to musela zvládnout. A tím, jak jsem malovala tyhle ženy, tak jsem se tou ženou svobodnou a nezávislou o to víc stávala. Byla to taková moje terapeutická věc. Ona totiž všechno to malování má svým způsobem takovou terapeutickou kvalitu, protože my vlastně vyjadřujeme něco, co se nám stává zrcadlem, že se na to zároveň díváme a zároveň to do sebe integrujeme. Takže je to taková interakční záležitost. Za chvilku bude koncert, který tam byl na vernisáži a proto vás teďko zvu na tu výstavu, která bude do 28. června. Ať se vám to moc líbí, obohatí vás to.